S námi už je tady kolegyně Ina, hezký večer. Hezký večer. Dobrý večer. A hned po sportovních novinách výborný film Anděle a démoni. A zítra v 17.05 si rozhodně nenechejte ujít prásk. Mimo jiné uvidíte exkluzivní rozhovor se zpěvačkou Marcelou Březinovou, která promluvila o tragické smrti svého manžela. Hezký večer. Přejeme hezký večer. Dobrý večer. Bitva o Stanley Cup mezi Chicagem a Bostonem pokračuje. Druhý zápas může být ještě zajímavější pro české fanoušky. V prvním útoku by si spolu totiž mohli zahrát Jaromír Jágr a David Krejčí. Největší zásluhu má na postupu jednoznačně Filip Jícha. Český házenkář, který hraje Bundesligu v Kielu, sbírá jedno ocenění za druhým. Bez něj je tým poloviční. Karel Abraham zajel na okruhu v Barceloně zatím svůj nejlepší kvalifikační výsledek v sezóně. Tiger Woods se na US Open zlepšil a posunul se do první dvacítky. Pořadatelé hráčům hodně stížili hřiště a všichni se s tím perou. Chyby zatím dělá každý. US Open může vyhrát i Australan John Sandon, tedy pokud mu to půjde tak jako na páté jamce. Za tuhle ránu mu dáváme jasný palec nahoru. Ze sportovních novin je to pro dnešek vše. Budu se na vás těšit opět zítra.